Čaučí, vítám vás, tímto jsem a tady novou hru, jako vzpomínku na něj, a to Max Payne. Tohle to hru akční musí hrát, znát každý určitě, kdo hrál staré hry, legendární, takže to vůbec nemusím představovat tuhle tu hru, to je prostě pecka, jo. Tak se na to nevrhnou, nemusím se vzpomínat hezky, yeah. Jdeme na to. Dáme si no, tak to je jasný, protože to je namčený. Tak, let's go, uprchlík, obtížnost. Jo, bohužel mě je nám zvuk u videa vůbec, to nevím proč. Bohužel. Nějaký problém prostě, no. Se mi to neprozval zproznit, takže nevím, netuším. Kdyby někdo věděl, co s tím udělat, tak mi to napište pod video, jo, díky moc. Jak to opravit. Protože pak normální zvuk jde? Klasicky. Ale prostě ve videích nic. Jasný, už tady čumíme ten náš ksikt, legendární obličej máme. Jak tohle je taky přeložený. Pěkně, ty komiksy, no. Říkaj, které posunout, asi takhle nám to jde, jo, jasný. Americký sen, jo. Takže tak. Jasně, tak to zrychlíme. Vidíte? A jenom zvuk to je prostě, jo? Je to zajímavé, no. Já fakt nevím, proč to nejde. To video prostě intro jako. What the hell? Jo, what the hell, je. Teď zapnu bullet time. Vítečně. Kámo, už to nedělej. Tady ne. Já to musím dostat jinam. To je zasek. Heh, to je moc. Není telefon, jasný. Jo jo. F1, no. To už jsme viděli, to víme. Ukrov jste něco, neskrývá někdo. To se mi líbí, jak to všechno, jak to prostě jde, ne? Prostě mačka tam všechno možný, to je ústý. Televizi zaplete si, na pohodičku, ne? Vypěte, zaplete. No to jak je to starý, tak je to fakt skvělá hra, fakt stále. Michelle! Vraž to, ty parkanta jeden. To je parkanti hnusní, co jste to udělali tady? No. To je strašný. No to vás potrestám všechny. Mám čeno, vlastně. Což tam ty hajzle jeden? Co jsi to udělal? Ty parchante. Máš za to. No, God, no, please, Michelle. Oh, baby. No, začátek je hodně smutný. To jo. Zabijám vaši ženu. Parchanti.
se pomstím. Tak, Arabian Metro, taky známa kapitola, hodně. No, o zase to nejde. A teď už jo. Třeba usmívá, ne? Tyhle. Jako, to nechápu. Ty šklebit, ne? Moc jsem radšit, ne? Jestli to byli ženu. To jako moc nevychytali, no, s tím. Ty emoce. Tak jo, teda jdeme tady proskoumat, hezky. Jdeme na záchody. Nejdřív. Krev tady, tady jaký masakr se stal lidi. Oh. To je asi ochranka, nebo co? Co to bylo? Asi jo. Kape nám tady voda nějaká. Asi koutek je prasklý, nebo co? Ne. To není koutek, nic. Nějaká trubka děravá. Plachneme záchod. Jasný, skovky máme, to se taky líbí. Nic. Kine. Sprchy, jesky. Tady jsou dva blbci, jak si pamatuju moc dobře. Tak pojďte vy kreténi. Máme Matrix style pěkně a je to. Vy kreténi. A je po vás. Ho, máte to. Máte to do sebou a my vydále hezky. Takhle, nemáte šanci. Jste ve šance. Jasně, tady jsou vývojázy. Fotky, taky dobrý. Ty parkanté, drž tam hubu. Měl na tebe jí zhradavý vůbec. No ty tvoje keci, že jo lidi. Jinak, jak vy vzpomínáte na tuhle hru? Taky napište pod video. Jak se na to vzpomínáte, se to hraje poprvé, nebo třeba díl po letech, nebo teď někdy, jako vzpomínku, jako já teďka. Oh. Tady je další kreten. Nějaký pin, nebo co to, nevím, kde to je teďka. Nebo jako musím poslat, O, to ještě jeden vlastně, já jsem zapomněl. Je to? Jsem zapomněl, že je za náma. Parchant je ten hnusnej. Co? On se má jde všim, chápete to? On tam vstal jak socha. Jo, vím. Lachaně jsem tě. Nejde titulky nebo co? Má titulky. Rozhovač. Audio. Ne. Ta hra prostě nemá titulky, no. No vůbec. Badaní. No video. Tak asi fakt vzpomínám, jestli to má titulky někdy nebo ne. To nevím, no. Pojď se mnou. Zase jim mrtvoli sami tady. Můžeme se tady ještě. Jo, pak půjdu s ním nějaký ten pin, no, já už vzpomínám. Tady jsou dva debilové, myslím. No, máš to s sebou, no. Hotovo. A je to, ne? Pane ochranka, kde jste? Jestli se zapomněl.
Kde jste zapomněli svoje nohy? Chodící. Kde jste tady? Tak pojď, ne? Jdeme. Pojď mi tady namačkat. No makám, makám. Vidíme po schodech. Makej, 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 mačkej. Home free, this way. Hold it. Oh, sakra, ty vole. Oni ho sejmuli, parchanti. Oh, sakra. Proto se tačičku mášku. Ty vole. No kde je ten parchant, já tě dostanu. Mýho kamaráda zabiješ jen tak, jo. Asi, tady asi nic nebude, ne? Co je tohle, no? Funguje, jo. Tady je parchant. A sakra, hej, se vidím. Ta kamera akční, jak se otočí, ne, dokola, to je dobrý. Jasně, ještě skočíme pro efekt. OK. To vlastně se bude, no. Hezké náboje hlavně, napijeme si. No jasně, tady se ní. Bude to metro, tam dole, jak jsem byl. Asi jo, ne lidi, co myslíte? Asi jo. Jasný, je to metro. 4 dávky. Dejte mi hezky zadarmo. Jdeme dále. Čekám, jaký je blbce tady. Měl by tady ne? Možná, nebo to bylo u toho prvního, to metro. Nebo bude tady odevzeno. A nebo se musíme vrátit. Až na začátek. To víte, já už jsem taky nedal důvod, jo. Nejde. Ach, pane metr mi spíš. Určitě jo. Jak to nevidím tady vůbec, jako. No, vlastně už tady čeká. Co nastoupit a pojedeme dále. A jedeme na jízdu. To jsme tady daleko nedojeli, jako kámo. Co to je tady? Jako, co tady poškodil? Co teď? Asi půjdeme do lice, co? Jo. Co to mělo být, jako? A co teď? Má se mám jít tady tudy? Nebo mám jít přes to metro tam, z levý strany ještě vyskočit? Teďka fakt nevím. Takový zvuk tady divný, no. Hmm. Vidíme, zkusíme to ještě. No ale to je blbost, to nejde. Aha, nebo tady takhle. No jo, přeskočit to, no jo. A sakra, kretej tam jsou nějaký. Ale pojďte, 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 pojďte. Tyhle, tady jich je. Samý blbec. Co to je tady? Nic nevidím.
Tak, naší kapitola, jasně, jasně. Ježišmarja. Potkani. Ty nemám rád. Jo, to si hovatu, to je tady duča, to je docela těžká, no. Pojď ty kretene. Má vrkovnici taky. Ale musíte fakt uhybat, jinak jste v háji, no. Parchan to je ten, máš to, kde vole. To ho fakt neviděl. Kde je? Tamhle. Oh, pěkně zatočí se. Jak na pouti, jak zatočí. Mám takový pocit, že fakt nic nevidím, já nevím. Ostrost. Škud to tam dáme víc, ty, já nic nevidím vůbec. Tak, cákáme vodu pěkně. Další pravci. Před náma. Hajzle jeden, ale máš to. Pak to barikli na pohodičku. Ok, pěkně. Všechno, co máte, jako mě bot, to mě nezajímá, šatu. Já mám svůj kabát. Nejlepší, luxusní. Kdo to tady je? Fuj, nosní krysy. O, další deblové. Pískaj, ne? Kreténi. Co to bylo? Tady něco ukazovalo, něco. Chápu, co to bylo? Nikdy. Ale ty čaj v texturách, to tak nějaká chyba, no. Go, ty vole. Proti mně, Max Payne, máte šanci, hoši, ale vůbec. Je to rozbít? No, asi ne. Ty vole, bacha. Hrad tady leze nějaký. Zprava, zleva. Jo, jako oni ve strefujete ještě, no. Dodí se mám to dobře. To jako musím uznat, toto. Tak, ještě jo. Ještě jdeme dále hezky. A do prdele. Jde to, ty mě zasáhne a jste v háji skoro. Dobrá, kretén. Tulej pryč, dneska jsem mrtvej. Co, nemám to? To je haj, to je krysa. To je skákací krysa normálně. V kožní bundě. Krysa v bundě, no. A žebni, pohodička. No to. Nebo ještě jedno přijde tady. Oni nevolá, já vím, já už tam jdu. Už jdu. Co je tady no? Detonátory, jasný, já uvím. Potopám nahoru tam. Měl byste je ukončit. Pomalu. Jo, jak mi zavolej no. No, a je to ne, vidíš to. Hotovo ne. Co jako tady mám dělat, nechápu. Nějaký tady dopis nebo co? Dobře číst. Narychlo. Já si myslím, že tam byl nějaký debilové ještě někdy. No, tak já musím tady tudy. A nahoru dát tam ten detonátor.
No, ty čáry, to je jaká chyba prostě, no. Buď to má problém s systémem, novýma systémama, sestra. Ty vole, můžu mluvit ani. Systémama. No, hutá nebylo, ve. A já to říkal, a je to v háji, lidi. Tady fakt nemůžete udělat chybu. Větší, jinak jste v háji. Bohužel. No, je to od začátku, no. Jo, když to hlavně neulížíte ručně, tak máte celou část odznova, no. Tak nic. Bota jenom v minkratové hru. Takže tak. Pokud se vám líbilo, dejte like, napište komentář, jak to vzpomínáte a tak dále, je to na vás prostě jenom. Dejte odběr, pokud se vám líbí ta série, hlavně. A my se příště nějaký další hry a nebo vzpomínky. Tak zatím čus!